Scházíme se každou sobotu, od 9 hodin začínáme rozhovory nad Biblí a od 10:30 máme příležitost poslouchat kázáním z Bible. Nechceme ale tento prostor nechat pouze pro sebe, a tak stejně, jak tomu bylo již v minulosti, organizujeme různá setkání a skupinky, na kterých jsou dveře do kořán pro každého, kdo by se chtěl účastnit. Naše aktivity přesahují i do společenského života. A to nejen u nás v České Třebové, ale jak jsme mohli vidět v podstatě po celém světě. Moc děkujeme, vaši věci. Moc si vážíme té vaší invence, toho, jak jste se zamilovala vlastně, protože máte ráda svou práci, ale teď jste ji měla možnost aplikovat v téhle modlitevně v tomhle sborovém domě, což se skutečně odehrálo. A já vám chci moc poděkovat za to vaše obrovské úsilí, za to, s jakou opravdu radostí jste pracovala ve prospěch téhleté modlitevny, jak vám záleželo jako správné architektce vlastně na každém detailu. Jo? Všechno tady má svoje místo, ale ono to je důstojné místo a především je to prostor nejenom krásný, ale on bude sloužit. Víte, nezadaný, když tam projdete po těch schodech nahoru a bude někdo proti vám, tak přeskočí jiskra. Je to fakt, oni jsou teda menší, protože za to může vlastně ten třetí schod, tam jsme se potkali a bylo to. Je to přímo autentický, máš tady uřízlej kus schodu, kde si se s manželkou potkal, si to dát někam na stěnu. Odevzdáváme tento dům pro setkávání obyvatel tohoto města. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a přítomnost Ducha Svatého s vámi všemi. Amen.